Jenom jsme na zahájení sezony tady v Grand Hotelu Jasná. Máte lyžařskou výbavu. A co vaše dcera? Budete ji učit vyližovat nebo ji dáte někam do nějaký školy, školky? My jsme lyžovali už poslední dvě sezóny, vlastně máme i trenérku, a takže každý víkend trávíme na horách a začínáme příští týden vlastně v Krkonoších, kde budeme potom každý týden vlastně lyžovat, a ona už sjíždí vlastně i ty velké sjezdovky sama, takže za ty dva roky jsme udělali kus práce na to, že vlastně čtyřletá už sjížděla celou sjezdovku velkou. A baví jí to nebo protestuje, zimu moc nemá ráda? Jí to hrozně moc baví a těší se. A vlastně já jsem přemýšlela, že bych ji vzala sem, ale nakonec jsem to vyhodnotila tak, že je to opravdu kus cesty. A pro ty malé děti ona třeba ty přesuny nesnáší úplně dobře. Takže spíš ty Krkonoše, které jsou Praze blíž. A navíc já to tady mám víc pracovní, protože já příští týden moderuju Špindl Ski Opening, takže jsem se přijela podívat, jak se dělá Ski Opening jinde, abych se inspirovala, až budu psát texty ke scénáři. No a jak jste to měla vy? Lyžovala jste takhle taky od malička úplně, nebo jste se učila až v pozdějším věku? Já jsem bohužel začala až ve 20 letech, ale o to intenzivněji. Takže já mám nevýhodu oproti dcerce, že vlastně já mám nějakou půd sebezáchovy, jsem už opatrnější, a vlastně ty děti, když začínají jako 3 leté, tak vlastně tenhle ten půd sebezáchovy vůbec nemá a pouští se i do rizika. Ale poslední dobou holduju víc skialpovému lyžování, takže teďka chodím více na skialpy. No ale přece jenom vy si nemůžete dovolit mít zlomenou ruku a nohu, takže věřím, že jste na sebe asi větší opatrník takhle. Kdo si to může dovolit? To si nemůže dovolit nikdo. Nikdo nechce mít nic zlomeného. No. Tak naštěstí na lyžích se mi nic nestalo, i když jezdím rychle, ale snažím se vždycky jezdit tak, abych to měla pod kontrolou. A jak jste k tomu vlastně došla, že jste se rozhodla učit se lyžovat až ve 20 letech? Já nevím, možná rodiče nebyli tolik sportovní a já jsem třeba chtěla, a v těch 20 už člověk vlastně rozhoduje sám za sebe, takže jakmile jsem začala jako studovat někde na kolejích, tak už jsem začala jezdit na hory. A kam plánujete ještě letos s dcerou to stihnout? Určitě kromě těch Krkonoš pojedeme i sem na jarní lyžování, takže podíváme se i sem a pravděpodobně asi dáme jednou i Rakousko. No tak tam to je asi pro děti úplně nejlepší, ne? Tam se asi lyžuje nejlíp. Já myslím, že je to středisko od střediska, jo? Ale ona opravdu už to nemá jako dětské lyžování. Ale je to pravda, že tam jsou širší sjezdovky, takže je to bezpečnější. A řešíte nějak jako módu, co se týče lyžování? Musíte být vždycky úplně perfektně sladěna? Protože teď jste, jak koukám. Děkuji. Každé ženě to chce asi slušet, každá žena prostě chce vypadat dobře. Není to pro mě určitě střed vesmíru a jako největší priorita, ale vzhledem k tomu, že na horách trávím hodně času, tak asi jakoby, kdybych jela jednou za rok, tak bych to neřešila takhle. Je to pro mě součást zimy a tak se snažím, aby to tak nějak vypadalo. A teda říkáte, že jezdíte hlavně s dcerou. Jezdíte jenom s ní nebo vás doprovází i váš partner? Samozřejmě, že mě doprovází i partner.